Dobrý den, milé kolegyně, milí kolegové. Vítám vás u dalšího webináře, který pro vás připravil projekt SIPO. Pokud v rámci distanční výuky pracujete v prostředí Microsoftu, máte určitě řadu otázek. My jsme vaše otázky sesbírali a díky našemu hostovi, kterým je pan Petr Polívka, vítám vás. Dobrý den. Se dozvíte odpovědi na tyto otázky a v závěru se zmíníme i o pár novinkách, které pro vás Microsoft připravil. Já bych se chtěla zeptat, Microsoft se nedávno přejmenoval, je to jenom kosmetická nějaká úprava, nebo se uživatelé dočkají i nových funkcí a nových funkcionalit? Tak jde především pouze o změnu názvu. Je to z nějaké struktury, hlavně plánu, který se postupně rozvíjí a tak dále. Co je cílem Microsoftu, je víc implementovat funkce do Office 365, proto přejmenoval vlastně na Microsoft 365, aby do budoucna mohl lépe rozvíjet především teďka aplikaci Teams, do kterých chce přidávat spoustu nových funkcí, hlavně na různé hostování schůzek, propojení s online, vlastně online propojení s dalšími uživateli a tak dále. Takže především je to hlavně o rozvoji aplikací a... Takže ideální služba pro učitele, kteří vlastně v rámci distanční výuky tým si používají, pracují v nich. Určitě. Jo. Nemění se pro ně nic, naopak budou z toho čerpat více výhod do budoucna. Ale plán, cena, vše zůstává stejné. Pro školy tak, jak byli zvyklí. Hlavně pro školy tak, jak byli zvyklí. Takže když by někdo už v něm pracuje, někdo se na to chystá, ty přechody mezi platformami se příliš nedoporučují mezi odborníky, když už některá škola má nasazenou tuto platformu, jsou v ní zvyklí pracovat, tak určitě obsahuje nějaké stupně licencí, to, na které pracovat, ano, v jakém rozsahu, jak se ty licence pro školy vlastně tváří, co znamenají ty jednotlivé. Tak Microsoft sám vybízí vlastně k upgradeu z Office 365 na Microsoft 365 už vlastně v administrátorské konzoli. Jestli to školy udělají nebo ne, je úplně jedno, protože opravdu pro ně se jedná jenom o změnu názvu. Takže můžou rozhodně pokračovat tam, kde jsou nyní. Ale co se týče plánů jako takových, tam je těch možností samozřejmě do budoucna víc. Ale pokud teďka používají ten základní plán, což je vlastně ta A1, zdarma pro školy, nemění se vůbec nic. Takže úroveň licencí je různá, jsou A1, A3, A5. Která ta licence je dostatečná pro školy v rámci toho využívání při distanční výuce? Dobře položená otázka při distanční výuce. Tam bych určitě doporučil klidně zachovat tu verzi A1, protože i když je online, spousta žáků, dětí, studentů v tuto chvíli je nucena používat dokonce zařízení rodičů, takže pro ně je kolikrát možnost instalovat do firemního počítače neschůdná. Takže ani by třeba neměli možnost si tu desktopovou aplikaci stáhnout, mm-hmm. Proto ta A1, která je vlastně online, je plně dostačující k tomu, aby to dítě se přihlásilo na webové prostředí a přímo do svého loginu, kde už vidí dokumenty, které v minulosti vytvořilo, může si s nimi dál pracovat, případně může i stáhnout do počítače, ale k práci, aby pedagog zadal úkol, dokument. Případně práce v Teamsech, všechno tohle to obsahuje. Přesně tak, Teamsy samozřejmě fungují webovou možností. Doporučil bych v případě, že používáte třeba počítač Apple, nainstalovat si Google Chrome, protože Safari třeba není schopno pustit ve webovém prohlížeči aplikace. Takže i prohlížeč je důležitá věc. Takže určitě je důležité mít i různé druhy prohlížečů v uvozovkách, aby jsme zajistili funkčnost této platformy. Pokud nechci dělat nějakou reklamu, ale pokud si nainstalujete Chrome, budete mít vždy všechno funkční. Dobře, děkuju. Já bych se ještě vrátila k tomu očíslování. Vidíme A1, A3, A5. Ztratila se dvojka, čtyřka, nebo to číslování je nějakým jiným důvodem, jenom aby v tom měli školy přehled? Je to určitě, jak říkáte, jiným důvodem. Těch plánů je opravdu hodně. Oni se dělí hodně na firmní prostředí, školní prostředí, prostředí pro takzvaného běžného uživatele. A
Co se týče těch základních parametrů, těch balíčků takzvaných, tak určitě pro tu školu jsou tím základním je ta A1, A3, A5. A2 a A4 není, ale jsou tam zase potom vyloženě aplikace pro školní prostředí, pro pedagogy, který se nechají kombinovat. Takže v momentě, kdy pomineme obsah pouze distanční výuky, dá se nakombinovat pro školu třeba licence pro žáky ty A1 a pro pedagogy a další pracovníky je možné využít vlastně těch vyšších tříd? Určitě. Tam jsou na to vytvořeny speciální možné kombinace, což znamená, Microsoft nabízí licenci A3, kterou si může zakoupit škola. Díky tomu získají nejenom desktopové aplikace Microsoft, ale získají i třeba možnost budoucího updateu Windowsů, získají možnost security nastavení, Intune, což už jsou pokročilé aplikace a funkce, například pro správu zařízení v rámci MDM rozhraní, kdy můžou spravovat nejenom počítače, ale třeba i tablety, telefony vlastně v jejich škole, v jejich instituci. Další výhodou je, že získávají 40-násobek učitelských licencí, které můžou potom zdarma poskytnout dětem jako benefit školy. Takže využívá se na každého uživatele, počítají se ty licence, kolik si jich škola koupí a v rámci tohohle nastavení můžou teda převést jakoby ty licence na ty desktopové aplikace, takže třeba počítačovou učebnu zabezpečit pro využívání těch desktopových aplikací. Jo, nemusíte vyloženě využívat žáci, ale je to výborné právě potom, když mají třeba počítačovou učebnu, mobilní učebnu, jak se teďka hodně pořizuje kvůli notebookům, tak všude můžou vlastně nainstalovat plnohodnotný desktopový režim vlastně Officeu. Nutné je, aby opravdu byli zalicencovaní všichni pedagogové, respektive zaměstnanci školy. Uh-huh. Microsoft na to docela dává důraz. Uh-huh. Ale pokud chceme řešit celkově licencování školy, tohle je dobrý formát. Mít ošetřené. Takže jsme se dostali k tomu, jakým způsobem zabezpečit žáky v rámci licencí při distanční výuce. Dostali jsme se k tomu, jaká kombinace je vhodná teda pro pedagogy, pro žáky. A kdybychom se měli podívat na ty nejvyužívanější aplikace v rámci Microsoftu 365, tak jsou to určitě Teamsy. Tam je řada dotazů, které od nás nebo k nám ze škol proudí a v rámci přechodu zase na distanční výuku bychom se rádi k tomu dostali a řekli si ty základní body, co teda v Teamsech lze nastavit, co nelze nastavit. Těmi nejčastějšími dotazy jsou ty, které jakým způsobem zabránit žákům, aby stlumili učitele a podobně. Můžeme se podívat a dotknout se teda nastavení Teamsů pro distanční výuku? Určitě. Spousta škol bere Teams jako hlavní aplikaci Microsoftu v tuhletu chvíli. Vůbec opomíjejí nějaké Word, Excel, PowerPoint a tak dále, i když je to součástí. Co se týče Teamsů, nasadit Microsoft 365, respektive Teams ve škole určitě není složité. Stačí požádat Microsoft o licenci, je k tomu teďka velmi přístupný. Potom je dobré se mluvit s administrátorem školy nebo IT správcem pro zavedení tzv. MX záznamů do domény a tak dále. Jsou to už trošičku pokročilejší funkce. Vím, že i SIPO v tuto chvíli dělá podporu v této možnosti. Určitě krajští metodici ICT určitě v rámci kabinetu jsou k dispozici s radami a s pomocí. Jo, takže určitě není těžké to zavedení. Na co bych opravdu poukázal, je potom nastavení té konzole administrátora v rámci uživatelských účtů. Tam se nejvíc dostáváme k tomu, že se nasadí účty pedagogů a žáků, ale nechají se práva tak, jak jsou vlastně v defaultu. Pak se stává, že díky tomu, že Teams přecházel z firmního prostředí, kde nepočítal s tím, že jeden diskutující bude vypínat mikrofon druhému, případně ho úplně z místnosti takzvaně vyhodí, tak je důležité se opravdu podívat do toho nastavení, který já tady rád ukážu. Je to vyloženě Microsoft 365 Admin Center, kde máte kompletně v češtině, máte k dispozici možnosti práce s uživateli. Každému uživateli vy můžete dát nějaké práva, když to takto rozkliknu, tak
tady mám testovací režim žák 1 a můžu tedy pracovat jak s jeho účtem, tak spravovat ho v rámci skupin a můžu mu spravovat také role. Které... Takže tohle rozhraní vidí učitel, tohle vidím já jako učitel. Vidí ho administrátor. Je tam nutný přístup administrátora, který je pro školu jedinečný. A máme tam možnost právě spravovat různá role, co ten žák může, co nemůže. Můžeme mu zakázat například vůbec, aby četoval v rámci Teamsu. Můžeme tam samozřejmě zakázat možnost vypnout mikrofon pedagogovi nebo prezentujícímu. Spoustu dalších možností, které jsou vlastně opravdu nad úrovni každého uživatele. Toto je možné nastavit v rámci celé školy z pozice toho administrátora pro všechny žáky? Ano, dá se tam, ta role se dá nastavit jako balíček, což znamená, že my se tam můžeme vybrat, kdo je správce služby, kdo je jenom jako prezentující a celý ten balíček můžeme použít pro všechny žáky, aby jsme každému žáku nemuseli nastavovat ty práva, to je práva zvlášť. Což by bylo poměrně složité ve stovkách žáků, které některé školy mají určitě. To rozhraní vlastně, které mi tedy nastaví administrátor, je nějakým způsobem dané. Když se já jako učitel přihlásím, spustím hodinu, jaké možnosti mám tedy komunikace a nastavení té vzájemné komunikace v rámci skupiny, v rámci té naší výuky, už konkrétní jeden učitel a XY žáků na druhé straně? Tady bych ještě se pokročil dál k nastavení přímo té konzoli přímo Teamsů. Z toho, co jsem ukázal, bylo spíš nastavení v rámci žáka jako globální platformy, což znamená celého Microsoftu. A když se tady podíváme, tak jsou tady vyloženě centra pro správu. Vidíme tady ještě Teams, SharePoint a tak dále. A v těch Teamsech můžeme přímo, tady jak vidíte, pracovat s tou aplikací Teams, jenom s aplikací a opravdu tady řešit jak možnosti zasílání zpráv, tak hlas, tak zásady, které jsou ještě víc pokročilé než to globální nastavení a nechají se tady i přímo vybírat balíčky, které jsou konkrétně určené k tomu, že se jedná o žáka základní školy využívající vzdálenou výuku. Takže když administrátor potvrdí takovýto balíček, za prvý má jistotu, že tam jsou už zablokovaná témata, které nejsou pro respektive možnosti, které nejsou pro žáka vhodné, ale i tak ji může dál ještě upravovat. Pokud administrátor toto nastavení nemá, jsme pouze v rámci vlastně online vysílání ze strany pedagoga, který v Microsoft Teamsech klasicky, tedy zase ukazuju na testovacím prostředí, chce vytvořit tým nebo chce už v rámci třeba českého jazyka se připojit dětem, klikne pouze na možnost sejít se. Okamžitě vidíme vlastně sebe. Tak zde máme možnosti ještě pracovat dál přes tu další akce s nastavením jako takovým. Takže tohle už je prostředí, které využijí pedagogové. Konkrétně, když si spustí hodinu, určitě je ideální si to vyzkoušet vždycky napřed takzvaně do zdi, aby si člověk nastavil ty věci, najít si nějakého parťáka na druhé straně, aby si prakticky vyzkoušel, pokud s tím ještě tu zkušenost nemá, jakým způsobem teda se chovat i v rámci online výuky, která je velmi specifická. Přesně tak. I když jsme teďka připojeni vlastně v online vysílání, jak vidíte, jsem tady pouze já. Žáci tady vůbec nejsou v tuto chvíli. Můžu je požádat o spojení, teprve až když jsem jistý, že můžeme začít. Případně můžeme ještě zde nastavovat zpráva oprávnění přes ty tři tečky. Tam vás to ale bohužel opět pošle na práva administrátora, takže učitel jako sám jako osobně nemůže jednoduše nastavovat tyto oprávnění. Ale může zde třeba zakázat žákům, aby si stlumili mikrofony a tak dále. Častá otázka ještě je ohledně nahrávání. Nahrávání vlastně žákem, učitele. Těchto otázek chodí spousta určitě. V rámci té naší diskuze je potřeba to zmínit, jakým způsobem to ošetřit, dá se, nedá se, jak předcházet. Spíš by asi jsme se měli bavit o tom, jakým způsobem by měl i pedagog komunikovat se svými žáky i na tohleto téma. Určitě. Žáci by se zaprvé měli uvědomit, že je to pořád výuka. Takže by se podle toho měli i chovat.
Takže než něco v rámci aplikace udělají, můžou se zeptat pedagoga, jestli to udělat mohou. Je tady teďka i docela dobrá funkce, už je tam teda nějakou dobu zvednout ruku, což znamená, že ten pedagog krásně uvidí, že nějaké dítě se hlásí, může ho vyzvat, co má na srdci, a ono se ho může zeptat, co znamená určitá funkce v těch Teamsech. Pokud se stane, že dítě začne, nebo student začne nahrávat vlastně tuto online výuku, za prvé se to ukáže i hned v horní liště, můžu to rovnou ukázat, že jsme nahrávaní, je to tady i hned vidět, takže pedagog vidí, i když dítě spustí toto nahrávání, může okamžitě to zarazit. I když té nahrávce dojde, po ukončení se ukládá do streamu, což je vlastně možnost zase ukázat. Zde na hlavní stránce třídy nebo výukového předmětu jsou příspěvky a i hned, jak my ukončíme online výuku, která se nahrává, se zde ten záznam uloží a pedagog s ním může pracovat v rámci, naloží s ním, jak potřebuje, co znamená, že ho buď může uložit někam nebo smazat. Samozřejmě tato funkce lze vypnout v tom administrátorském prostředí. Tam vyloženě v těch balíčku zásad vypínáte možnost nahrávání. A v ten moment se vypne ta možnost i pro učitele, i pro žáky, nebo je tam možnost, varianta, že žáci ne a pedagog ano? Může to být i tak, i tak. Mm-hmm. Což znamená, že administrátor může zakázat nahrávání i organizátoru, což je učitel. Nedoporučuju, je to jeho volba, takže nastaví tam pouze, že to nemůže udělat nikdo jiný než organizátor, což je v tu chvíli učitel. Protože učitelé využívají ty své nahrané hodiny třeba pro žáky, kteří nemohli být online v tu chvíli a mohou jim zpřístupnit vlastně nahrávku té hodiny, té výuky, aby se mohli podívat i později. Samozřejmě nezaručíme to, že existují aplikace třetích stran, které dokáží nahrávat záznam obrazovky a tak dále. A to už je potom na úrovni pedagog, žák, aby se podle toho chovali. Častým dotazem také bývá sdílení zvuku nebo z dalších souborů. Jakým způsobem se vy na toto díváte? Já bych k tomu potom doplnila metodickou poznámku, ale určitě z technického důvodu, jakým způsobem sdílet zvuk z počítače mě jako administrátora nebo organizátora té schůzky vlastní. Samozřejmě to lze, nicméně měli bychom si uvědomit, že mluvíme často na maličký mikrofon vedle kamery, vlastně v notebooku nebo v počítači, a není to úplně vhodné. Možnost tam je, což znamená, že přes zase nastavení v rámci onlineu přes tři tečky my se dostaneme k zobrazení vlastně nastavení zařízení, kde já si můžu definovat, jaký reproduktor chci využít, případně jakou kameru chci využít, nebo jaký mikrofon chci využít. Takže pokud budeme mít připojený opravdu hodně kvalitní duchový mikrofon a budeme chtít něco pustit třeba i ze záznamu, nebo propojíme své zařízení s dalším zařízením, nějaký přehrávač, tak to je potřeba nejdřív definovat v tom nastavení. Ale možná je lepší v rámci třídy zvukové nahrávky nebo odkazu na internetu na zvukové nahrávky potom posílat v rámci zadávání výuky, než je použil v tom online. Takže určitě ta metodická poznámka pro vyučující jazyků, protože tento dotaz přichází primárně od nich, je lepší nazdílet svým žákům předem odkaz na YouTube naposled, který si mají vlastně připravit se tím na výuku a pak s ním pracovat vlastně v odkazu na to, že oni vědí, kde to je, slyšeli to, nebo si k tomu můžou překliknout přímo na YouTube na svém prohlížeči, vrátit se do té hodiny a podobně. Přesně tak. Hodně totiž i záleží na kvalitě internetového připojení, kdy ten hlas není tak nutný na poslech, ale když mluvíme cizím jazykem nebo pouštíme nějakou hudbu, může tam být nějaký ruch a není to použitelné. Takže i pro jazykáře třeba doplněk jako právě externí mikrofon, nevyužívat pouze mikrofon na notebooku, jako určitě. Takový určitě je to zajímavá pomůcka, kterou by asi jazykáři k dispozici mít měli, aby ten přenos zvuku byl kvalitní. Dá se sehnat mikrofon základní kolem 500. Není to úplně, nemusíte mít profesionální duchový mikrofon za 2-3 tisíce, ale pro toto využití, když se položíte na stůl, úplně dostačující.
Takže jsme zabezpečili výuku, zabezpečili jsme žáky, učitele a dalším nástrojem, který se vlastně v rámci Teamsu využívá, je i svolávání rodičovských schůzek, které probíhaly online v předchozím období a určitě se k ním blíží i teď, protože čtvrtletí na sebe nenechá dlouho čekat. Jakým způsobem může učitel zorganizovat takovou rodičovskou schůzku v prostředí Teams? Tak ty možnosti má v uvozovkách používaný dvě. Jedna z nich je vyloženě přejít do aplikace Teams, kde si definuju určitý čas, určitý datum schůzku. Dám jí název a můžu mezi povinné účastníky přidat konkrétní e-mailové adresy těch rodičů. Musíme si dát pozor na jednu věc, což znamená, že když tuto schůzku založím, musím se k ní po odeslání vrátit a v možnostech schůzky definovat, co ty účastníci můžou. Zase, aby nedocházelo k možnosti vypnutí mikrofonu, odhlášení jiného uživatele a tak dále. Takže, aby se v uvozovkách nechovali jako děti. Takže nastavení zase i pro dospěláky. Přesně tak. Oni to můžou chtít udělat i nechtěně, ale zbytečně potom to narušuje. Možná nejjednodušší způsob, jak toto vytvořit, je schůzku jako takovou si definovat, přidat jediného povinného účastníka, což může být třeba třídní učitel a tak dále. Já tady zase udělám nějakou možnost jenom pro ukázku. Dám teda žáka, i když je to v tuto chvíli. Nemá úplně smysl. Zase odešlu jí, vrátím se do ní. A pozvánka se tváří jako klasický e-mail v podstatě. Přesně tak. Ale už v rámci toho e-mailu se mi vygeneruje tento odkaz. Zde teda, i když píšu e-mail, můžu dopsat nějaké možnosti, připojte se na online schůzku tehdy a tehdy. Ale tento odkaz já můžu klasicky, jak jsme v počítači zvyklí, nakopírovat a tento odkaz vložit do běžného e-mailového. Pokud mám adresář rodičů své třídy a podobně. Tak. Vložím tam pouze tento odkaz a díky tomuto odkazu se potom přihlašují rodiče vlastně do této schůzky, ale už mají přednastavená práva taková, že musí počkat předsálí, zadat své jméno a pedagog je tam už potom pouští a má o tom přehled, kdo se mu kdy připojil a tak dále. Takže v momentě, kdy využívám tuhle schůzku, tak i rodiče každý na svém zařízení musí mít tady nainstalovány Teamsy jako takové. Nemusí? Jakým způsobem to probíhá, pokud je nemá? Zase je to odkáže do webového prostředí, kde zase doporučuji použít Chrome a tam jenom pouze přes jméno a příjmení přistupují. Výborně, takže můžeme vlastně našim rodičům říct i ty technické parametry, aby se nebáli, že když nemají nainstalovány Teamsy, že se do té schůzky nedostanou, dostanou se v rámci prostředí, ale zdůraznit teda, že i prohlížeč je důležitým parametrem toho, aby se do ní dostali. Další možnosti teďka, které využívají hlavně rodiče, jsou možnosti aplikací, což znamená, když mají chytrý telefon, tak si aplikaci Teams můžou opravdu nahrát do svého telefonu pro využití takovéhle schůzky můžou využít i ten mobilní telefon. Takže přes sluchátka četovat se dá v rámci telefonu. Přesně tak, můžou dělat úplně kompletně všechno. Takže i když třeba nestíhají a jsou někde v opravních prostředcích, tak je možné, aby se na tu schůzku připojili a byli jí součástí. Takže ideální moment. Děkujeme určitě i za toto téma. A posledním tématem, kterého se týkaly dotazy našich učitelů, je vlastně aplikace Microsoft Forms. Využívání tohoto můžeme se nějakým způsobem toho dotknout a podívat se na možnosti, jakým způsobem třeba vytisknout písemku, vygenerovat, případně se podívat i na aplikaci nebo na možnosti toho, jakým způsobem tam matematici a chemici, fyzici mohou psát vzorce a podobně. Můžeme si ukázat? Určitě. Co se týče Formsů, zase tam pokročilo jejich nastavení, aktualizace a tak dále, takže je to velmi snadné. Co se týče tisku nebo stažení toho formuláře jako takového, pokud si pedagog připraví tomu nějakou písemku nebo nějaký úkol, tak stačí pouze tady vpravo kliknout zase na tři tečky a
a zde už nám to přímo nabízí možnost tisku formuláře. Uh-huh. Takže přes tento odkaz si vytisknete čistě jenom formulář bez toho, aniž byste měli okolí, kdybyste dali jenom čistě teďka na internetové stránce tisk. Uh-huh. Takže to je k tomuto dotazu. A ohledně třeba fyziky nebo chemie, jak jste říkala, tak tam je vhodné použít třeba jakýkoliv HTML editor webových stránek, už je to teda pokročilejší funkce, kde jsme schopni psát vzorce jednodušeji než v těchto dokumentech a pak zase jednoduchou možností kopírovat, vložit, přeneseme takže do toho formuláře. Ale spíš bych využil nějaký takovýhle nástroj, editor HTML kódu, kde tyto možnosti se rychleji zapisují a tak dále. Mm-hmm. Takže děkujeme za shrnutí Teamsu, za shrnutí Formsu. Zároveň ještě jsme si slíbili v úvodu, že se podíváme na nějaké novinky, které Microsoft pro učitele chystá. Co byste vypíchli jako to nejdůležitější? Ta doba je teďka hodně dynamická, co se týče Teamsu. Takže pokud to někoho opravdu zajímá, jak se budou nasazovat novinky, tak přímo k tomu má určený Microsoft portál, který potom ukážu, kde je vidět přesně release určitých funkcí, v jaký den budou nasazeny. Takže si můžou v průběhu měsíce dopředu i podívat, co nového budou Teamsy nabízet. Nejenom Teamsy, ale celkově Microsoft jako takový. Takže určitě informace jak pro správce školní, tak pro každého učitele, který se chystá na využívání Microsoft Teams. Pokud jsem učitel, chystám se, že začnu vyučovat v rámci distanční výuky přes Teamsy. Zkuste nám říct těch pár nejzákladnějších bodů, na co si mám dávat pozor, na co nemám zapomenout a jakým způsobem udělat pro sebe i pro žáky tu výuku co nejpříjemnější. Tak pokud budu brát to, že jsem škola, ještě nemám žádnou aktivaci, co se týče Microsoftu, v první chvíli bych se zažádal o aktivaci služby, která je opravdu velmi rychlá. A poté se domluvil s administrátorem, nastavil prostředí a založil si především Teamsy. Jakmile administrátor určí aspoň 2-3 uživatele, což budou ty testovací učitelé, kteří to chtějí využívat, tak už jsou schopni si založit třídu a třeba komunikovat s druhým učitelem a osahat si vlastně veškeré funkce těch Teamsů, případně toho Microsoftu. Potom další možností, pokud třeba nestíháme, máme ve škole 600 žáků a chceme se propojit v rámci nějaké online výuky, můžeme samozřejmě použít ten odkaz stejný, jako používáme pro rodiče při té rodičovské zkoušce. Mm-hmm. Takže není úplně nutný i hned tam vlastně definovat 600 žáků, ale můžeme přes e-maily nebo přes jakoukoliv možnost dát odkaz na ty Teamsy, aby se propojili a teprve poté zakládat účty, zakládat třídy a s žáky komunikovat vlastně na rámci i zadávání úkolů a tak dále. Takže asi bych to viděl na nějaký postupný přidávání si práce a funkcí po otestování mezi pedagogy, aby se zbytečně nedostávali do stavu, kdy rozjedou vlastně online výuku a teprve potom jakoby tápou, co která funkce znamená. Takže děkuju. Určitě i řada našich webinářů se těmto tématům, jakým způsobem nasadit platformu, jakým způsobem se chovat v rámci online výuky, jak pro učitele, tak pro žáky, je určitě důležitá. Vlastně prostředí Teamsu lze využít i na školní porady, lze využít, řekli jsme si, i na rodičovské schůzky a podobně, takže těch možností je celá řada. Já bych v tuto chvíli poděkovala panu Polívkovi za užitečné informace, budeme se těšit zase někdy na viděnou a s našimi diváky se loučíme nad tématem Microsoft 365 a budeme se těšit zase při dalším webináři na viděnou. Veškeré informace jsou pod videem nebo na stránkách projektu SIPO. Naschledanou. Naschledanou.